odstraví tady toto. Ale to nebrání silničnímu provozu, tak nevím, proč to odtahujou, že jo? Je na to... Tady je to už nějaké značka byla nebo co? A tam je někde značka, jako se nevím. To je to, co jsi chtěl, ne? Ne, tady se akorát nesmí spát. No, tak to oni mají takový...